Zdravím všechny podnikavce, kteří nám dokáží pomoct s propagací našich netradičních sportů a kteří hledají zajímavý zdroj příjmů s minimální investicí. Ukážu vám produkty, za které vám jejich cílovka utrhá ruce. Pardon, teď ne. Pojďme se na to podívat. Pokud se zabýváte elektromobilitou, tak si přijdete na své i ve stejnojmenné sekci na hopsej.cz. Najdete tam elektrické jednokolky, elektrické koloběžky, ale třeba i elektrickou motokáru. Zabýváme se spíše těmi kvalitnějšími a dražšími produkty, takže pro vás bude vyšší provize.